Jak si vyrobit vlastní krytku na objektiv? To je otázka, kterou si nejspíš nepoložíte, dokud nezjistíte, že existuje tohle. Ale s tím je dneska konec. Krok 1. Měření. Na začátek si musíme zjistit všechny rozměry, které budeme potřebovat k vytvoření 3D modelu. Krok 2 je čas kuchyňského mixéru. Haha, jakože blender, chápete? Začneme tím, že si uděláme válec o rozměrech objektivu. K němu přidáme 4 krychle, ze kterých vytvorujeme takové čudlíky, aby se nám krytka na objektivu nekinklala. A jako malý bonus jsem přidal vroubkování po obvodu, aby se krytka lépe držela. Krok 3. Testování. Tohle je ta nejotravnější část celého procesu. Je vlastně na to vychytat malý detaily, rozměry a tolerance tak, aby všechno ladilo. Krok 4. Absolutní vítězství. Jestli si došel až sem, tak gratuluju, právě si se stal absolutním vítězem mistrovství dělání krytek na objektivy.